jsme tady v nějaké ekonomické situaci, vláda oznamuje škrty, oznamuje reformy, těm reformám není nakloněna zrovna nějaká drtivá většina, dokonce bych se to dovolil nazvat spíš drtivou menšinou veřejnosti. Počkejte, není nakloněna drtivá menšina? To spíš... Těm vládám je, respektive reformám je nakloněna, řekněme, drtivá menšina. Tak, abych byl správně pochopen. Je tady vláda, která evidentně čelí různým podezřením, korupčním skandálům a podobně. Tak mluvili jsme tady o Velké Británii. Je možné, že se něco podobného přelije i sem k nám v okamžiku, kdy tady mluvíme o krizi vládnutí, o tom, že v podstatě ani tady není nikdo schopen ovlivnit to, jak lidé myslí, jak lidé jednají a jak se chovají? Ano, naše země je na tom dobře a špatně zároveň. Naše země je na tom lépe než mnohé jiné v tom smyslu, že jsme v Evropě a přece jenom určité kulturní a institucionální zázemí, včetně té Evropské unie, máme k dispozici. V nevýhodě je, že je malá, to znamená, že jsme mnohem více závislí na tom přece jenom, co se děje kolem nás, než ty mocnosti. A pokud jde o ten způsob řešení, tak já kdybych měl uvažovat o tom, jak to navléknout, tak bych rozhodně nenavrhoval nějak výrazně více jaksi investovat veřejné peníze, i když samozřejmě stejně jako vy určitě řídíte, tak nadávám na díry v silnicích a samozřejmě, že do toho školství, a to víme, českého jde mnohem méně prostředků, než by mělo jít. Já si myslím, že šetřit ano, ale za prvé na správném místě, a za druhé tak, aby to právě většina společnosti považovala za spravedlivé. Ta spravedlnost je strašně důležitá. Myslím si, že lidé, kdyby měli důvěru v politickou reprezentaci a kdyby jim politická reprezentace řekla z těch nebo o něch důvodů, třeba i proto, že ta minulá dělala chyby, které neměla dělat, ale jsme tady v té situaci, kdy vlastně jako celek, jako země musíme šetřit. Ale budeme šetřit tak, aby se na tom podíleli všichni co nejspravedlivěji. To znamená, aby ti bohatší se na tom, na té nápravě podíleli více než ti chudší. Aby ti, kteří skutečně odpovědně zvládají své povolání a starají se třeba o mladou generaci, aby skutečně dostali prostor a aby vlastně nebyli omezováni stejně jako ti, kteří třeba z tyto funkce nenaplňují. Což samozřejmě není vůbec jednoduché, ale pokud by vláda takovouto zprávu nabídla veřejnosti s tím, že prostě, a stalo se to v minulosti mnohokrát, že ano, ten známý výrok Winstona Churchilla, krev, pot a slzy na začátku druhé světové války. Ale Churchill měl důvěru britské veřejnosti. Takže jenom dokončím, prostě chtělo by to jakýsi velkorysý formát společenské dohody mezi vládou na jedné straně, nebo obecněji politickou a správní reprezentací a mezi občany této země.